vás Šival 32 z herního kanálu Šibal Games a dneska začneme s novým let's playem, protože jsem hodně dlouho nic netočil, důvod je prostý, nechtělo se mi. Takže bez keců rovnou začneme, tady se mi spavnul docela hezký svět, jak jste si mohli všimnout v pravém horním rohu Race Minimap, možná tak. Máme tu jako Hafa a mrtě ovcí. Pak se mi tenhle svět docela líbí dost. Akorát jsem koukal, tak tamhle jsem nekoukal, tam je les, super, takže dříví bude taky přísun. Takže si myslím, že tohle by mohl být náš super začátek. Tady těch dýní je fakt jako hodně, takže bych řekl, že bude docela big farma. Určitě uděláme farmu na vhýty a na melouny, jestli najdu nějaký seedy v podzemí a tak. A teď už trošku do přítomného času. Tady jsme skopali teďka 10 dýní, to jde. Teďka už bych tak nějak se tady podíval po okolí. Tohle se mi docela líbí, takováhle plošinka. Tady to se mi líbí, že by stačilo třeba dřevem dodělat ten strop a mohl bych tu bydlet. Jo, to není špatný nápad, takže to uděláme takhle. Normálně si tu zabydlím, takhle, jak jsem řekl. A teďka už asi budeme těžit nějaký dříví. Vezmeme třeba tamhle. Vezmeme nejbližší co... Ale krávy, super. Jsou tu krávy, ovce, prasata, tamhle je nějaký kytičky, led, tamhle je bambus. No, tohle je úžasný svět. Je krásně úrodný, jak tak koukám. Tak. Měli bychom dostat achievement. Dostali, zajímavý. To je jedno. Tak, skácíme tenhle strom. Teďka nechápu, proč... Asi nějaký lak nebo co, že jsem... Dobrý, už to vidím, jak se to kácí. Tak, tady už nic není. Toho dřeva je poměrně málo, takže ještě... Možná by bylo lepší zajít tamhle. Tam je celý ten les. Teďka vůbec nevím, v jakém stylu budu kombinovat dům. Určitě to teda asi bude dřevo, to jsem si jistý. Pak by to možná mohly být stonebricky a to hlavně to dřevo, no. To budu hodně kombinovat. Světlý, tmavý, klasický a takhle. Jako to březový, to smrkový a tohle to. To nevím teď, jak se jmenuje. Jo, to je Oakwood. Takhle, jo. Tak, podíváme se, co je ještě tady dál. Je fakt hodně těch ovcí. Tady ještě naberu trochu víc toho dřeva. Ať mám aspoň 20. Takže tady je 11. plank. Pardon, wood. 12. 13, 14 a tady bude 15. No a tak já teda vezmu tu 20. A takhle. Jenom pro informaci, videa natáčím ve Frapse a edituju, ještě nevím v čem, ale buď to bude v Movie Makeru, nebo v Camtasia. Sony Vegas je moc línej stahovat. Tak. Ještě tady trošku prozkoumáme okolí. Slepice, super, to je jakoby další farma. Tady, to se mi líbí, ty hory. Ještě teda, no. To si teďka teda nejsem úplně jistý, jak bych si udělal přímo ten přístřešek, že možná, se mi to trochu lagovalo, že možná by bylo lepší nějak si ho vykutat ve skále. By se mi to možná i líbilo víc. Ještě uvidíme. Ale rozhodně, každopádně a určitě, teďka si budu udělat kraftící bednu. A tak op. Tamhle se mi nějak nedočet čenk, to vypadá jako obsidian.
tam půjdeme podívat. Hop. Jo, je to nedočtený čenk. Ještě teda, aha, tady je víc, super, tady už se nám to dočítá a tady je už tma. Jo, tak tady je kejvka, tak tam se pak určitě taky půjdeme podívat, ale s krumpáčem a teďka bych si vylez trošku výš, koukneme se, v jaký jsme krajině. River a Extreme Hills, zajímavý. Tak, no, tady jako tady by to mohlo být takový dočasný příbytek v tomhle. Takže já si udělám takhle. Mám stack dřeva, což by mohlo bohatě stačit pro začátek. Udělám si crafting table, udělám si tím pádem rovnou takhle. Hop. Tak. Krump. A tak. To je asi můj první achievement, time to mine. A já na ty achievementy podívám. Getting wood jsem dostal achievement, inventory taky, time to mine taky, strike a time to farm, to ještě nemám. A hot topic budeme mít za chvilku, až natěžím nějaký cobblestone. A určitě i to v češtině, to bylo asi zdokonalení, teď nevím, jak je to v angličtině. Tak. Z toho to stačí na krumpáč a ještě si vezmeme na furnejsku. To potřebujeme těch dohromady asi 12, ne 11. Tady doberu ten dirt a ještě si mohu vyrobit lopatku, ale to už je vedlejší. Tak, možná ještě si trošku stiším ten zvuk na 1%. A tak, kles tady vykope podlahu. Trošku chraptím, jsem trochu nachlazený, ale fakt jenom jemně. Jestli to je vůbec slyšet. Tady vezmeme si ten, jo, já jsem crafting table už mám u sebe. Uděláme to takhle, tady bude čestka, uděláme rovnou dvojitou, bedna, ta furnejsa. Takže sem si dáme teda tu bednu, udělám si takhle, využiju rovnou dřevo na schůdky, ať takhle, hop, takhle, no, tak tady to není zrovna ideální, takže ty schody si trošku přemístíme, sem, tak, a teďka to uděláme tak, abych tam nemusel mít díru v tom bloku. Tak já si tady udělám jakoby provizorní vchod, vlastně za bednu jakoby, tady bude bedna a za ní budou tyhle ty dva bloky, tam si uděláme, no výborně, cool. Tak, že uděláme si furnejsku a rovnou pak do ní nastrkáme ten coal, máme achievement, hot topic a koukám, že už nám dodělává krumpář, takže si rovnou uděláme stoneovej, jo, getting upgrade, pak tady si ještě dokopu tyhle dva bloky, tenhle vlastně taky a to ne, takhle a uděláme si takhle rovnou asi tu double čestku, uděláme si hop, teďka se mi líbí, jak je tam díra nad tím blokem, takže to vyřešíme takhle, dáme si tam, takhle vezmeme z cobblestoneový schody, takhle půjdeme zezadu a dáme si je takhle a takhle. Teďka, aby to nebylo vidět, tak si je dáme takhle. A voilà, jde to otvírat. Takže bych to viděl takhle, vytěžíme to uhlí a zazdíme to tu, protože se mi tady nelíbí ta díra. Tak určitě tak 2 až 3 díly budeme věnovat teďka z začátku kopání a základům branch miningu. Vlastně počítám tak s díru, která bude velká, čekat, tak 6, to je moc, 12x12. 12x12 díra až k bedrocku.
za A bude to na těžbu cobblestoneu a za B to pak bude sloužit jako sestup k branch miningu. Pak si tam uděláme kolejnici, protože já bych asi si fakt nedával pokaždý, když jdu do dolu, pak vycházet 2 minuty z něj. Takže si tam pak určitě uděláme nějaký power traily. A já teď nemám, jo mám, super, jaký cobblestone na výnos. Op. Tak hele, už je noc. Když tam byl takový hafa ovcí, tak jsem měl rovnou nějakou zabít. Takže já to udělám takhle. Ať máme achievement, tak si nejdřív uděláme dřevěnej. Hop. Uděláme si nejdřív ten dřevěnej, ten mečík. Ať máme ten achievement a rovnou si uděláme i stoneovej. Protože jinak ten dřevěnej je skoro na 3 ovce. Sakra. Tak, teďka tady vyzabijeme pár ovcí, fakt jenom trošku, protože pak si je určitě budu chtít namnožit, ale co jsem viděl, tak jich je tu strašné množství, podle minimapky, že to ani tak vadit nebude, když jich zabiju hodně, ale prozatím mi budou stačit 3 vlny a když tak pak je budu zabíjet, když už jich budu mít, já nevím, takových 30 v nějaký tý ohrádce, kde si je budu rozmnožovat. A tak s tím dřevěným mečem jsem se docela splet, to je jakože docela silně. Tam jsem viděl vejce, tak to si určitě vezmu. Hej ty malej parchante, počkej! Tak. A tady někde, tam už není. A tady jsem viděl to vejce. Kde bylo? Aha, mami! Pomoc mi nahoru. Jo, je tam. A je tam další slepice, takže ta jde taky na kill. Tak, tohle bych mělo jít přejít, takže hit jo, 1 ranou. To je na slepicích nejlepší. Dáte 1 ranou. Tak, teď si zajdu tam jsem viděl ještě nějaký bambus a plánuju si s ním osadit celou tuhle řeku, až ho budu mít teda nějaký větší množství. Teď ho mám pár, ale je tady ho celkem dost. Bo dost to je, no. Moment, kolik schválně? 12 bambusu, no to jde pro začátek. Na to, že to bylo na jednom místě, to bylo docela slušný. Tak. Pokračujeme v chůzi. Teď už v běhu. A začneme si to osazovat tady odsud. Jo. Tak. Tady to asi teda budu muset vymlátit. Takhle kolem vody to budeme sázet. Hop, hop, hop. Ještě 2. A teďka ještě, tady jsem viděl hodně, bych potřeboval kýblo, ale tak nevadí, on to budu dělat takhle. Děláme to teda ručně, vymlátíme co nejvíc téhle trávy, nebo vít, nebo já teď nevím, jak se to jmenuje. A jo, ty seedy dropujou docela rychle, ta pravděpodobnost je tam celkem malá, ale není to tak hrozný. Náhodou to docela dobrý. Tak, kolik toho máme? 8, takových 10 bych pro začátek mohlo stačit. Takže jich vezmeme zhruba 10. No, takhle máme 11. A teďka ještě potřebuji jeden nástroj, takže musím domů pro nějakou tu hoe, jak se to vyslovuje, nebo já nevím, si nejsem úplně jistý, ale vím, že se to píše hoe. Teďka ještě tady si musím dodělat ty schody, protože je to tu nepříjemný. A mám uhlí, takže bych si tady mohl trošku to otočnit, aby to nespavnovaly mobové. No, tak. Třeba sem dáme torč. To tam vrátíme, tohle tam vrátíme. Prozatím stejně hraju na Peaceful, ale až si seženu trošku víc sídla, určitě budu hrát minimálně na easy. Takže teď si vezmu tohle a jo, dřevo mám u sebe. Takže takhle si uděláme postel. Aha, naopak jsem si říkal, to by bylo divný, kdybych spal na dřevě. Vezmeme si takhle pickaxe.
takhle, to už vezmu rukou. Takhle si sem prdnu postel. No, tak. A takhle, to je lepší. Tam mám tomu, jdu se vyspat. No, spat jsem z postele, super. Ještě si uděláme dveře. Tak, a kam si je šoupnem? Aha, no to nevadí, tak to uděláme takhle. A jo, já mám ještě u sebe dřevo, tak takhle použijeme dřevo. Tak, no to jde, není nejhorší. A ještě si uděláme takhle schůdky. Tady to trošku přepísk. A no tak to fakt ne. Takhle by to asi nešlo. Ne, ještě, op. Tak, a kam se to ještě dám? Tady je blok, že jo? Se normálně dá jít. Teďka tady je blok a dám si to třeba takhle. Zhruba. Tak, no, to není úplně nejhorší, aspoň tam nemusím skákat. Tak, a teď už se jdem konečně. No, já si to ještě všechno uklidím do čestky a jdu se vyspat. No výborně, tak já budu spát na zemi. Jsem king, jako jediný spím na zemi. Takže já si vezmu seedy, vezmu si tohle by se mohlo hodit, tohle po případě taky a tohle. A já si vezmu toho dřeva a ještě chci určitě cobblestone. Potom budu muset jít natěžit další. Já si toho dělám přibližně takhle, protože to bude na jednu hůl a pak na takhle 2 lopatky. A ještě jeden krumpáč. Tak, tak nějak seřadím. Od nejdůležitějšího k nejméně důležitému, takže zhruba takhle. Tohle z toho už si to můžu uklidit a hlínu si vezmu. Tak, teď jde ještě o to, že vlastně já nemám kýbl, to znamená, že to musím osadit nějak šikovně, abych tam rozlil co nejvíc vodu. A tady jsem viděl takovej, štěstí jsem si vzal taky ten meč. Štěstí jsem si vzal taky tu lopatku, že já si to tady vodu takhle hodně, co nejvíc, aby se roztekla, se pokusím. Aby to pole mohlo být co největší, ono teďka není potřeba, ale časem by mohlo být. No, takhle. Takže, a teď nejde ani o to tak zvětšit ten proud, ale jde o to si nabrat nějaký větší množství té hlíny. A teďka, aby to rostlo, tak to musí být na tomhle bloku. Ještě tady si to takhle obkopem, takhle by to mělo jít. Aby to vyšlo sem a sem, jo. Tady ještě uděláme takhle 2 ty. Ne, mami. Teď si nejsem úplně jistý, jestli to... Jo, ale asi... Jo. Tak to uděláme takhle. Uděláme blok, mezera. A tady to samý. A teďka to uděláme tak, že... Když máme takhle málo těch semínek, tak uděláme zatím jenom tohle. Máme jich 12. Snadné. Máme jich 12, takže hop. A ještě 6, takže 1, 2, 3, 4, 5. A tu 6 dáme sem. Necháme to růst. A pokud se nemýlím, tak dýně nepotřebujou vodu. Ty potřebujou jenom světlo, takže já si dojdu domů pro torče. Takže teď už je to kousíček, jenom vyskáču schody. A já mám jenom 4 torče, takže já si udělám takhle ještě nějaký. Já tady mám uhlí, že počkej, 4, 16, tak by mělo jít a dáme si to tak, a jo vlastně, nejdřív si udělám takhle
styky a až pak torče. Máme 20 torčí, to by pro začátek mohlo bohatě stačit a teďka pokračujeme. A chci se nějak v blízké době vypravit do Netheru, protože rovnou chci na osvětlení používat redstoneové lampy. Takže, kam se zasadíme dýně? Abych to tady měl nějak pohromadě, tak sem by to docela šlo. A teďka přemýšlím, bambus nemůžou pošlapat ty zvířata, ale si přemýšlím správně, tak bohužel tyhle hejty a ty, teď to ještě jednou zvětším, ty hejty a ty, který bych k tomu měl blbej přístup, hýty a pumpkinový semínka by mohly pošlapat a to mi jakože docela vadí, takže tohle bych si nakopal nějaký cobblestone a udělal takový šikovný plůtek nějaký. Tady udělám takhle řadu a takhle řadu a takhle řadu a takhle. Doufám, že spotřebuji aspoň. Tady to ještě teda prodloužíme, teď tady udělám ještě jednu řadu. Jo, počkej, já to musím rovnou osazovat, aby to neto. Hop. 4, 4, 4, 4, 4. Už to teda nechám takhle a sem takhle jenom naplácám random torčky, aby to tu aspoň bylo trošku osvětlený. Ještě sem třeba, sem. A teďka ještě, já nevím, nějaký random díru uděláme. Jde jenom o to si tam natěžit nějaký cobblestone. Tak super, tady. Chtělo by to si dát nějaký crafting table sem a nějakou věc s tou farmou sem, protože se mi tam nechce furt vracet, ale na to je furt dost času. Teď nevím ale kolik těch a další ten coal, takže já si něčím netěším dostatek cobblestone a pak když tak bych kopal ten coal. Tak. Kolik ho mám? 30, no ještě dokopu teda tyhle dvě chodby. Pak vykopu to uhlí a vrátím se do svého epického příbytku. Bych měl tak aspoň stack toho cobblestoneu. To jde. Tak, pokračujeme v chůzi lomeno kopáním. Tak, a takhle, to by mohlo stačit. Teď se vrátíme pro to uhlí. Ať tady nemáme úplnou tmu. Tak. Takže teďka už toho mám celkem hodně. Když vytěžím celý jednu tuhle hornickou žílu, uhelnou žílu, tak budu mít, počítám, tak minimálně 20 uhlí. A to minimálně, protože tady je ho hrozně mrtě. Tohle to asi byly 2 uhelné žíly, protože tady je toho strašně moc. Tak, nedokopal jsem zdaleka všechno. Tady jako další. Tak, teď se mi to hezky laglo, naštěstí mi to nespadlo. Za to jsem vděčný. Tak. Uhlí, poslední asi, tak vypadá. Hop, tak ještě ne poslední, tady, ježiši, tady ho je, se mi to ani nechce těžit. Tak, další, ježiši, ale to jsou strašně mrtě tohle. Tak, a vše, ano, vše. Takže ještě vezmu si svoji torčku, neskočím samozřejmě, protože jsem parkouristou úplně motherfucker.
Takže... Tak. No, 47. Slušný. Teďka se teda... už by mi to tu pošlapala. Takže já ji tady zabiju teďka. Jak vidím na mapce, i ovce jsou značený bílou barvou, tak je jich tu hodně. Zelená, tuším, jsou krávy, i když teda nevím proč, zelená jsou krávy. A prasata si nejsem jistý vůbec. Moment, já se podívám tam na Optifinem. HD Ultra. Tam jsou nějaký ty ovce, no. Krávy tu jsou určitě někde taky vzadu. Tak, co jsem to teď chtěl? To si teda nejsem, udělat si ten plůtek. Počkej, tohle co si ještě vezmu k sobě. A ten plot, jak se to dělá, No, ono je z něj 6 plotů, tak bohatě bude stačit třeba, když dám takhle 10, 10, 10, 10, 10, 10 a vyšlo nám to úplně přesně. Takže já si to takhle ještě vezmu a jdu si to ohradit. Ty pumpkiny jsou teď pro mě o něco podstatnější, nebo no. Úplně jistý si nejsem, protože podstatné jsou hodně i tyhle ty hejty, protože sakra, on tam to neroste nějak. Podstatné jsou i tyhle ty hejty z důvodu úplně jednoduchýho, že tyhle ty hejty pak budu potřebovat na navádění těch ovcí. A bez tohohle bych se nikam nedostal. Musíme zničit jeden bambus. Tak. Teďka, že jo, když oni vylezou sem, tak tam můžu takhle skočit, že jo. Že tady to uděláme takhle. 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 Takhle už by se tam neměli dostat. Akorát pak, že se tam můžu dostat tady. Že to rovnou můžu udělat celý takhle. Tady. A ty je tady. Tady je to docela blbý, koukám. Pak ještě využiju asi tu hlínu jako tak nějak strop, aby jsme se neskočili ze stropu. Že se to zase takhle ohradím. Tak. Si to takhle hezky zastropím. Tak. Mělo být complete. Ještě možná, že tady udělám u toho asi taky druhou řadu. Tak a teďka, že bych si tam... Tady si uděláme taky pro jistotu druhou řadu. A kudy bych tam chodil? Já bych to udělal tak, že tady bych máme udělal takhle. Myslím si, že žádná ta ovce není natolik inteligentní, aby šla úplně přesně tudy. Si myslím já, to nevím, jo, ale no, když si sem dám dveře, tak už by to neměl být problém. Už by mi sem spadla, takže já si to zase zahradím. Tak. Tohle je jenom taková beta verze. No, ani ne tak beta, to je spíš alfa, protože tady jsem na ten design se úplně vykašlal. Nejenom na design celkově, tady jsem to odflák. Já to udělám tak, že tak a tady je to asi i nepodstatný ten plůtek. Nebo já ho sem stejně dám. Tak, a teď. Jo, takže když to dáme takhle a jo, tak to dám ještě jinak. To uděláme tak a takhle a sem si takhle dáme díru. Ty dveře budou tady. Tady si to taky zahradíme. A tudy se sem bude vcházet. Takže teď si dojdu udělat nějaký to dříví. A tak,
No, tady trošku jenom tak random poházím torče, by to tu bylo aspoň trochu osvětlený. Tak, už se nám to tu začíná docela civilizovat. Aha, už došli, nevadí. Tak, a já si jdu hop, já se vyspím. Jo, jsem dobrý, spím na zemi, jsem boss. Až si to tu nějak po nějakým, já nevím, 30. dílu, kde už bych to tu mohl mít nějaký hodně dobrý, tak bych si mohl kolem postýlky dát vlnu a když spadnu, tak se vyválím ve vlně a nebude mě to bolet. Protože teď se rozbijím hlavu o blbej šutr. Takže udělám takhle další dveře a teď si nejsem jistý, ale možná, že jo. Ale fakt jako si nejsem jistý. Když sem dám dveře, sem blok a sem pressure plate. Jo, super, takže si to uděláme na pressure plate. Když vlastně dřevěný dveře nemusí být, ale to je jedno. Mně se to tam bude líbit víc. A mohl bych si udělat sekerku a taky ta nějakou větší těžbu dřeva, protože zase ho mám málo. Takže já si k sobě vezmu ty dveře, ne to dveře, ale ty dveře. Takhle tam doskákám, tady moje taková zkratka. Mami, padám. Tak, dveře budou tady. A tady. Když tady se mi to zrovna dvakrát nezdá tohle. Tam to není zrovna nejhezčí, takže si to tu zahliníme. A normálně. Se na druhou stranu je dobrý, že když zmáčknu čudlik, to za mnou zavře, že jo, že to nemusím zavírat. Takže já si ještě udělám jeden a bude to i z téhle strany. A to asi vypadá i docela zajímavě. Takhle, když jsou tu button. Jo, super, přesně to jsem chtěl. Tak, jo, mám. A no, a tady taková alfa verze tohohle z toho, to je bych ta voda ani být nemusí, takže počkej, dá se tu chodit, jo. Sice tu je trošku zhoršený pohyb, ale to mi až tak úplně nevadí, hlavně, že jo, dobrý. Jo, takže tímhle už jsem udělal si takový alfa verze všech farem a alfa, no to je ještě něco před alfou, asi ani ne, škoda. Prostě ještě něco před alfou, přístřešek a celkově už se mi to tu docela líbí, se to tu začíná docela, fucking you, rýsovat a hop, a ještě sklidím a trošku zase zvětším pole na bambus. Mám ho 9. Tak, cože, hej, ale tohle je hustý. Škoda, on tady jenom sem. Hej, ale to je dobrý. Aha. Tak, takhle. Tak jo. Ty vole, ono už to zase vyrostlo. Sakryš, tak to uděláme takhle a domů bych mohl chodit moje tady. Tady to bude sloužit jako strop a mě to tu bude sloužit jako rychlejší cesta domů. Ještě tady si to krapet poupravím. Tak, jo. Tak jo, tak já se vrátím do svého přístřešku a s váma rozloučím. Takže čau lidi a u dalšího videa nazdar.